Ahoj Petr, jak se ti dnes daří? Ahoj Michal, děkujem pěkně, fajn. A to jsem moc rád. S nadcházející platností transpozice NIS 2 se naši zákazníci potýkají stále více a více se spoustou nesrovnalostí a nějakým nepochopením této transpozice. Ty vedeš v rámci Axians Slovensko cybersecurity týmy, které pomáhají svým klientům se zavedením NIS 2. Transpozice, stejně tak jako já v České republice. A naše státy jsou si historicky velice podobné a ta legislativa vychází z nějakého stejného rámce. Avšak na úrovni každého toho členského státu se můžou náležitosti nějakým určitým způsobem lišit. A jaké by byly teda potom základní rozdíly mezi Českou a Slovenskou republikou? Cíl rovnaký, transpozícia mírně jiná. Na Slovensku máme existující zákon, který bude novelizovaný, kým v České republice bude vydaný zákon nový. Mierné rozdíly jsou v pojmoch, kde regulované subjekty na Slovensku budou se nazývat poskytovatelia základnej služby, kým v České republice budou poskytovatelia regulovanej služby. Podobným způsobem se přistupuje k ich rozdělení, kým na Slovensku budeme se bavit o kritické štruktúre, kritické infraštruktúre a iných subjektoch. V České republike sa bavíme o subjektoch s nižšími a vyššími povinnosťami. Toľko by som povedal k základným rozdielom a v tomto sa snažíme našich zákazníkov zorientovať. Na té základní úrovni tedy ty rozdíly skutečně jsou. A já bych se chtěl zeptat na poměrně obvyklý případ mezi českým a slovenským státem. A to je ten, kdy některé subjekty jsou aktivní při podnikání anebo působení na úrovni obou dvou států a jakým způsobem se jich potom NIS 2 týká v tomto případě? Tato legislativa jednoznačně hovorí, že subjekt zodpovědá v městě, kde je registrovaný za lokální naplnění všech legislativních požadavek. Týká se to nejen českých a slovenských subjektů, ale i mezinárodních subjektů, které podnikají na našich územích. A stačí opravdu vyhovět pouze náležitostem NIS 2 direktivy? A nebo mohou být některé subjekty působící v rámci kritické infrastruktury povinni naplňovat i některé další právní předpisy? A které by to byly? Toto je tiež dobrá otázka, protože veľa těch subjektů si myslí, že naplněním implementáciou NIS 2 do lokální legislativy a splněním náležitostí je za nimi všetko, čo splniť majú. Nie je to pravda. Sú subjekty, ktoré z hľadiska rôznych odvetvových nariadení v rámci európskej legislatívy musia naplňať aj ďalšie štandardy. Taká je napríklad DORA pre finančné a bankové subjekty. Taká je napríklad Artificial Intelligence Act, ktorý sa zaoberá subjektami, ktoré nejakým spôsobom spracovávajú a robia umelú inteligenciu. Alebo aj Data Act, hej, kde sa bavíme o napríklad sprístupňovaní údajov z IoT zariadení a s nimi poskytovanými službami. To znamená, že jednoznačne musia naplniť aj rôzne odvetvové ďalšie nariadenia, ktoré vyplývajú z požiadaviek Európskej únie. A nestačí napríklad, abych ako organizácia zavedol standard ISO 27000? A neznamená to potom tedy, že už sa dál NIS 2 transpozícií nemusím zabývať? Áno, aj s touto otázkou sa stretávame u našich klientov, pretože to zavádzanie u nich samozrejme znamená nejaké finančné náklady. Musíme však konštatovať, že ISO 27000 je dobrý základ pre to, aby sa služba nejakým spôsobom transparentne a procesne dobre poskytovala. Nie však postačujúci v smysle legislatívy. ISO si môžem a nemusím vybrať ako svoj guidance pre naplnenie legislatívnych povinností, ale zákon naplniť musím. To znamená, že zákon jednoznačně je vyšší jako norma a musí být naplněný. Takže i přes zavedení SMS by mě mělo zajímat především plnění těch praktických nebo technických opatření. A legislativa nám dává nějaký určitý rámec, kterým bychom se měli řídit, měli bychom ho samozřejmě naplňovat, ale proč bychom vlastně měli naše IT infrastruktury v prvé řadě chránit? To je niečo, čo sa snažíme konzultovať aj našim zákazníkom, aby tá ich motivácia nebola spojená s tým, že ide byť nejaká nová norma, nový zákon alebo niečo, čo je legislatívne upravené, ale aby sa racionálne zamysleli nad tým, prečo to robia, aby ochránili svoje aktíva a svoje podnikanie a mohli spokojne spávať, takže ich biznis nebude narušený. Ja sa vôbec môžu pouze souhlasiť. Moc krát ďakujem za dnešný rozhovor, za zajímavé informácie. Ďakujem pekne. Vám přejeme krásny deň.